Ahoj všem, já vás opět vítám na mém YouTube kanále Boomík, nový a v tichosti aktualizovaný produkt Apple, iPad Mini 7. Co k tomuhle produktu říct? Je to takovej opravdu entry iPad, protože většina iPadů, když teda pomineme ten úplně základní, tak většina iPadů už má dneska M-kový procesory. To znamená, že jsou v podstatě vybavený hardwarem stejným jako plnohodnotní notebooky, MacBooky. A jedinou výjimku tvoří právě ten základní iPad, který vůbec zatím letos aktualizovaný nebyl. Uvidíme, jestli se vůbec do konce roku dočkáme jeho aktualizace v rámci aktuálního období přelomu října listopadu. Je to možný, je to pravděpodobný, já tam osobně očekávám představení ještě možná právě jedno iPadu, možná nějakého Mac Studia, možná Macu Mini. Upřímně si nemyslím, že tam budou MacBooky Pročka, i když možná, že by Pročka být mohly a Airy budou později. Těžko říct, v září se představily iPhony, teďka je prostor právě na nějaký ten další hardware. A v minulém týdnu byl v celku v tichosti, jenom v rámci tiskové zprávy, představený iPad Mini 7. Teďka přemýšlím, jestli už to není 2 týdny. Když tak mě opravte, a ono je to jedno. Ale co je teda novýho? No, já jsem měl iPad Mini 6. generace a zbavil jsem se ho, prodal jsem ho, mluvil jsem o tom v předešlém videu, protože výkonově nedostačoval tomu, co jsem potřeboval. A sedmička přišla s upgradem procesoru, ale není to nový procesor, který je v 16, ale je to vlastně procesor z 15. Proček iPhoneů a ještě k tomu je o jedno grafické jádro ořezaný. Ale ten nárůst výkonu tam určitě bude. Apple udělal upgrade na straně procesoru, upgrade na straně velikosti operační paměti, což oba dva kroky jsou udělané kvůli tomu, aby novej iPad Mini 7 mohl rozjet umělou inteligenci, což v rámci České republiky se zákazníků moc netýká. V Americe jasně, s 18.1 teďka nám přišlo rozšíření funkcí AI. Pokud máte americký Apple ID, můžete si s iOS 18.1 a iPadOS vychutnávat základní funkce Apple Intelligence. No a Apple v rámci zpřístupnění těchto funkcí aktualizoval právě i ten iPad Mini 7. Takže nový procesor, víc ramky a jinak se zdá, že je tam všechno při starém, až na displej, kde původní zmínky mluvily o tom, že ten displej je taky úplně stejný, takže se všichni čertili, že tam Apple neopravil takzvaný ten jelly screen efekt, jelly scroll efekt. To znamená, že když se ten iPad měli na šířku a scrollovali jste dolů nebo nahoru, tak jedna část displeje byla jakoby rychlejší, druhá byla o trošičku pomalejší. Já nevím, já jsem iPad mini 6. generace, jak jsem říkal, měl. Tohodle efektu jsem si
tak nějak asi úplně nevšim. Já jsem na tohle z toho možná nevšímavý. A co jsem jako čet, slyšel a co jsem mluvil i třeba s kolegama, tak ten displej není stejný, je jiný a mělo by to být teda lepší. Co považuji za pozitivum je, že se nezměnily rozměry toho iPadu ani umístění kamerky. Takže iPad mini se v tuhle tu chvíli stává, mám pocit, jediným iPadem, který má přední kamerku umístěnou tak, že předpokládá, že iPad držíte na výšku. Je tak malý, že si myslím, že je to správný předpoklad, že to workflow bude pravděpodobně takový, že ten iPad budete držet na šířku a díky tomuhle můžete použít starý pouzdra z iPadu mini 6. generace na iPad mini 7. generace. Pokud ještě mě paměť neklame, když jsem na něj koukal, na ten iPad, tak je tam LEDka přisvětlovací na zadní kameře, která u původního iPadu nebyla. Teď možná trošku kecám, takže to prosím berte v uvozovkách, ale mám pocit, že to tak je, že jsem tam tu LEDku viděl. Bohužel nemám ten iPad teďka tady, abych si to ověřil. Ale i pokud by tam byla, tak optika je vlastně stejná, i když dostali jsme tam nový HDR-ko, tím, že to má nový procesor, tak ty fotky samozřejmě budou o něco lepší, ale nebudou lepší vlivem lepšího hardwareového senzoru, ale vlivem lepšího postprocesingu, takže vlivem lepšího vytváření digitální fotografie. Jak já tenhle upgrade hodnotím? No, jako upgrade prostě v rámci zákona a je potřeba k tomu takhle přistupovat. Ten výkon asi už by ten iPad zvládnul to, co já jsem chtěl po té šestce a narazil jsem na to, že to nezvládá. Tak s tím už by si asi poradil. Ale já osobně bych už do takového zařízení nešel a pořídil bych si asi iPad Air v tuhle tu chvíli. Proč ne? Jo, ten iPad Air je solidní kus železa, dá se na něm lehce pracovat, dá se konzumovat obsah a tím, že jsem si pořídil iPhone 16 Pro Max, tak se mi opravdu podařilo spojit ty dvě zařízení, to znamená malý iPhone mini a iPad mini do jednoho a mám jedno zařízení a jsem spokojený. Mějte se krásně a mějte se rádi. Čau.